Ve vodě je závěrečná čtvrtá rozplavba, ve které se s velkou pravděpodobností budou rozdávat medaile. Připomínám, že po doplavání téhle rozplavby budeme vyhlašovat 100 metrů volný způsob. A vítězkou této rozplavby a vítězkou poháru je Veronika Blašková ze Slavie Liberec. 1:28.98. Na druhém místě Andrea Nushartová a třetí Bára Šoltisová, plavkyně Spartaku Hořovice. Jak jsem říkal, budeme vyhlašovat, takže požádám, abyste si ze stupňů vítězů vzali to, co tam nepatří.